Přeji vám krásný dobrý večer.
Teď tedy s těmi prvními jsem si odsouhlasil, že by mohl být i video i zvuk v pořádku, tak jestli i tady bych vás poprosil, kde už je oficiálně zapnuté nahrávání, jestli je všechno v pořádku, dobře mě vidět, dobře mě slyšet. Děkuju, perfektní. Tak jo, na začátku bych vám rád se tady zmínil o teď nadcházející konferenci, mezinárodní konferenci, která bude probíhat teď, tuto sobotu a neděli, kde my samozřejmě z České republiky a lídři určitě se připojíme k této konferenci. Tak pokud má ještě někdo zájem, lístky jsou. Včera večer jsem ještě zkoušel, jestli jsou vstupenky volné. Takže určitě dejte do svých sítí novým klientům vědět, že tedy na Slovensku probíhá velká mezinárodní konference za účasti celého ředitelství naší společnosti. A tady už v zeleném rámečku vidíte, že tady se bude už povídat o tom, že ta naše společnost bude Skyward Community. Je tam program na sobotu, kde bude školení jak na sociální sítě, i na takzvané i na to přemýšlení, když my jdeme za těmi novými klienty. Tak tady je za přítomnosti pana Vaško, který je tím lídrem pro Slovensko, Nina Krmelci, která má svoji Akademii na vzdělávání a osobní růst a Marcel Falát, který bude mluvit o ekologii. A samozřejmě večer v sobotu bude i nějaký ten zábavný večer a někteří můžou i využít ten wellness centrum. Takže to nějak za mě. Já bych teď přešel ještě už na tu základní prezentaci a ještě předtím bych se vám chtěl zmínit o tom, že náš projekt jde do finále. Naše společnost, mateřská společnost na webových stránkách, a teď to píšu, rsv.system.com, na těchto stránkách nám 17. ledna, a tady vám ukážu, jestli to je dobře vidět, mám to na mobilním telefonu, kde nám společnost připravila propagační a prezentační materiály. Ty ilustrace, pokud ukážete klientům, tak jednoznačně ukazují ten potenciál našich řetězových systémů nebo kolejnicových systémů a jeho uspořádání do infrastruktury a zároveň i to, co každýho v dnešní době by mělo zajímat, tak je toto životní prostředí. Obrázky jsou volně přístupné a s možností i bezplatného použití, kopírování a replikace, aniž by došlo k porušení autorských práv ze společností Skyway. Takže to mám úvodní zmínku. Další, k čemu bych se chtěl, řeknu s velkým úspěchem, podělit, je to, že tyto brožury, které v dnešní době máme, tak tady už na dalších stránkách. Tady vidíte, že jsou tam ty naše dopravní systémy, dopravní vozy. Dneska jsem oslovil po roce jednoho pána, který je doktorem, s tím, že jsem mu říkal, no kdokoliv jiný by měl tuto dopravu bezpečnou, ekologickou podpořit, než je doktor medicíny. A před rokem jsem se o tom zmínil a pan doktor říkal, tak co pro to mám udělat? Chci jenom říct, vraťte se k těm starým kontaktům, které jste oslovili.
Určitě to stojí za to. Dejte jim tu šanci se znovu k ním vrátit a tu šanci jim dát, aby podpořili. Pozvěte je do toho našeho projektu. Jdeme do finále. Další bych chtěl tak se zmínit o přednášce v Přerově, kterou jsme měli včera. Bylo tam 27 lidí, bylo to úžasný. Lidé měli i otázky a jedna z otázek bylo i, řeknu taková docela na tělo, kde jsem použil našich 100 otázek a 100 odpovědí, které mám vždycky u sebe, jak při přednášce, tak i při schůzkách, kde se určitě dopídíte k té odpovědi, pokud přijde od těch nových klientů. A měl jsem tam otázku na to, že když se přetrhne kolejový systém, tak jak je to zabezpečené, anebo jestli se vůbec přetrhne tento kolejový systém. A opět se mi potvrdilo to, že lidé si nás pletou s lanovkou a ne s kolejovou dopravou. To znamená, opravdu toto stojí za to si přečíst, protože řeknu, ta naše strunová kolejová doprava má opravdu jiný charakter, jiné specifikum, jiné fyzikální vlastnosti. Takže to je toto. Další je o tom, že už máme termín. Máme termín na největší železniční výstavu v Berlíně, InnoTrans v září. A tady, jestli to je dobře vidět, tak je to 22. až 25. září 2020. Takže na tento termín si již dejte nějaké volné dny. Určitě tam vyrazíme za naším projektem, za našimi vozy. Takže to je tak asi všechno to, co jsem chtěl na začátek. A teď už bych volně tedy přešel k té prezentaci. Tak ještě jednou dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Rudolf Weigl, jsem expertem společnosti Skyway Capital. Ke společnosti Skyway Capital jsem se připojil v květnu 2016 a tady vidíte i datum, že v srpnu 2017 jsem se stal expertem pro společnost a propagaci naší kolejové strunové dopravy. Jinak zde vidíte, že 23 let zkušeností ve Škoda Mladá Boleslav v automobilovém průmyslu jsem si, myslím, nabil až velmi mnoho a vlastně tyto zkušenosti mě ukázaly to, že tato doprava, kolejová doprava, je velmi potenciální a perspektivní pro budoucí generace a i pro nás. Co je Skyway? Skyway, jak vidíte, se pohybuje na druhé úrovni. Pohybuje se na speciální strunové předpjaté kolejnici, která má vlastnosti na vysokou zátěž. Eliminuje dopravní zácpy, jak už jsem se jí zmínil, pohybuje se nad zemí a může se pohybovat od, řeknu, 1, 2, 3 metrů až do 100 metrů výšky. Neznečišťuje okolí, pohybujeme se na elektrický pohon a jsme bez hranic. Můžeme být použity kdekoliv. Ještě na dalších slajdech se určitě budu zmiňovat a tady je i napsáno, že se můžeme být postaveni v jakémkoliv terénu a v jakémkoliv klimatickém prostředí. To je naše kolejová doprava. Co dnešní dopravní infrastruktura může očekávat? Vidíte sami, tam, kde právě jsme a budujeme,
to je právě ve Spojených arabských emirátech, tak tam tato situace na těchto dopravních komunikacích může nastat. Samozřejmě toto třeba může být v Kalifornii, kde jsou ty občasné sněhové přehánky, no ale samozřejmě i ty záplavy. Pokud někde hodně prší, no tak víte, jak to dopadá se silnicemi a s mosty. Pak tady máme nákladní transport, který je velmi, ale velmi žádaný v dnešní době v oblasti Belgie, kde máme ty informace, že v antverpském námořním doku je tento systém, řeknu teď v tuto chvíli, monitorovaný a mohla by být po něm velmi velká scháňka a poptávka. No a kam tyhle ty kontejnery všechny můžeme samozřejmě dát? No tak na tu naší pevnou příhrazovou estakádu. No, myslím si, že ani toto není nějak přehnaná fotka a může k tomu dojít během pár let a nikam se už nepohneme. A naše doprava, která, dá se říct, toto řeší, a teď si vemte, kolik v těchto vozidlech sedí nervózních řidičů nebo i spolujezdců, že se nemohou nikam dostat a nemohou se nikam hnout, tak ta naše doprava může tuto dopravu alternativně nějak dořešit, vyřešit. No a máme zde i námořní doky, to je, jak jsem se už i s těmi kontejnery já zmínil. Tady nahoře i na tom obrázku vidíte ty dopravní lodě, které tady čekají na tu vykládku a nakládku, aby mohly dojet do tohoto námořního doku a přendat ty námořní kontejnery, které by zase dál mohly plout do jiných destinací. A toto je jedna z možných alternativ, kde v tomto vozíku nebo v tomto systému se může přepravovat sypký materiál. No a někdy v historii samozřejmě tady máme i zmíněné nějaké dosavadní pokusy, kde se mohlo dojít k nějakému řešení, ať už to je osobní nějaká doprava pro jednoho, pro dva. Tady je i nějaký závěsný systém, tady také závěsný systém. Tady je zmíněna, tuším, že to je monorail, který je na tomto obrázku. On i existuje, ale jaké jsou náklady tohoto systému? Ty vám ukážu později. Co Skyway nabízí a je už tou realitou? Máme zde tento dopravní systém, který může splňovat a mohl by propojit lehký dopravní systém, který by mohl být umístěný třeba mezi lyžařskými středisky. I tento systém by se mohl zde objevit. Ale tady sami vidíte, že to je ta osobní doprava, která je pro pasažéry, pro volný pohyb a přepravu nad těmi dopravními stávajícími systémy. Zde je ještě zmínka o další osobní dopravě a zde máme vysokorychlostní dráhu, která se bude pohybovat a už v dnešní době se certifikuje v dalších testech, aby dovršila toho testu a proháněla se tou rychlostí 500 km za hodinu. Tady vidíte tu nákladní dopravu. Je to jeden z možných systémů, který bude uveden a je uveden už do té reality i v tom zkouškovém a testovacím období, které teď na tom našem polygonu je prováděné.
No, tady ty dva systémy, Unibike a Unibus, byly prvně právě představeny v roce 2016 tady na té největší železniční výstavě v Evropě, kde byly představeny tyto průmyslové funkční vzorky právě poprvé pro veřejnost. 16-místní Unibus a 2-místní Unibike. Pak je zde 18-místní trojsekciovaný unikár. To je také realita. To je také, prochází a vlastně už to je certifikováno. Má to takzvanou tu homologaci pro to použití do veřejných prostředků. Unitrack, o tom jsem se už zmínil, je to pro sypký materiál. Unitrans, kde je použit nekonečný pás nebo gumový pás, ale zase úplně jinak speciálně upravený. A v jedné té brožuře dokumentační máme, že stávající tyto dopravníkové systémy jsou tak na 2, na 3, na 4 roky a pak musí podléhat nějaké garanci, reklamaci nebo nějakým opravám. A tento systém náš je s údržbou nebo s tou, jak to říct, tou délkou toho termínu využití, tak je na 25 let. Tady už jsem se zmínil, Univind. Ten by se mohl použít na té superlehké trati a mohl by se využít pro té lyžařské tratě nebo horské oblasti, rekreační oblasti. A i nám byl představen už v minulém roce na Ecofestu. No a tady už máme tu vysokorychlostní dráhu, high speed, unibus, 6-místní. A co je vlastně i tím patentem té naší dopravy, tak to je ta aerodynamika. Na některém slajdu posléze se i o tom budu zmiňovat. Vysoce, co je vlastně tím revolučním patentem nebo tou revolucí této dopravy, která se může pohybovat na druhé úrovni nad zemí, tak je vysokopevnostní ocelová kolejnice, která nemá technologické ani tepelné spoje po celé délce trati. Je propojena strunou, ocelovou strunou. Žádný jiný materiál zde není použit. Je to ocelová struna, jednolitá, vyválcovaná ocelová struna. Zde jich může být několik desítek. A vlastně ta struna je v předpjatém stavu. A je umístěna do toho ocelového nosníku a jakmile se předepne v určitých místech, po určitých délkách, tak jakmile se předepne, tak se vyplní speciální výplní, která vlastně chrání tyto ocelové struny proti klimatickým změnám a zároveň tlumí hluk a absorbuje hluk. Tady vidíte, že ty kolejnice jsou vždy dvě vedle sebe. Tady to je průřez té jedné kolejnice. A na tom ocelovém nosníku je speciální vyválcovaná jedinečná hlava té kolejnice, na které se pohybují ty ocelové kola. Tady můžete i vidět, že ten napnutý stav může být pětkrát rovnější, třikrát pevnější a mimořádné vlastnosti této tratě je vlastně vyvážená síla, která má úžasné výkony a řeší škálu nejzávažnějších dopravních problémů.
Tady mám v tom základu, vám tady zde prezentuji polotuhou dopravní trať, tuhou estakádovou nebo příhrazovou. Tady vidíte, že ty naše dopravní vozy se mohou pohybovat jak nahoře, tak i dole. A pak zde máme tu pružný dopravní systém. A tady ten reliéf, ten průřez těchto dopravních tratí, tak máte zde. A věřte mi, že jich existuje ještě další řádka těchto traťových systémů. A tady v tom základu jsou tři traťové systémy a další tři traťové systémy jsou téměř hotové. A ty já vám ukážu téměř na konci této prezentace. A co pohybuje těmi našimi vozidly? No tak je to takzvaný motorový pohon, motorkolo. Tady uprostřed je ten hnací systém. Tady to ocelové kolo s tím červeným proužkem, tady nahoře, tak to je to ocelové kolo a tady vidíte, jak ten plochý systém toho ocelového kola je přesně umístěn i na té hlavě té kola. To znamená, že ten celý systém se pohybuje na obrovské ploše, to znamená obrovské ploše, a ten stávající dopravní systém, když byste si ho představili, tak vlastně to ocelové kolo, dnešní transport, tak se pohybuje jenom skutečně na pár centimetrech, možná ani ne na centimetru se vlastně pohybuje ta dnešní železniční doprava. Ale ten náš systém se dokáže pohybovat na velké ploše, když to tak řeknu, třeba na 8-10 centimetrech. Je to jenom teď moje domněnka, protože samozřejmě ty ocelové kola budou v určitých šířkách a i ta okolejnice bude v určité šířce, to znamená, bude to ocelové kolo bude se pohybovat na té celé ploše té kolejnice. Tak jedeme dál. Jaké jsou výhody strunové dopravy? To je ta aerodynamika, jak jsem vám řekl na začátku. Koeficient vlastně tření nebo průniku toho vzduchu kolem těch našich dopravních vozů je jednolité. Nemá nikde žádný ten náraz vlastně mezi třeba těmi dopravními systémy, jako je automobil. Ten stále už vlastně je limitovaný. My jsme bez limitu. Zatím v tuto chvíli se dostáváme stále do těch bezlimitních potenciálů, že naše systémy jsou v rámci té aerodynamiky jsou ohromně výkonné. Tak tady je porovnání spotřeba paliva. Já jsem si zde dovolil, že na našich prezentačních materiálech je napsáno, že vysokorychlostní doprava, což tato vysokorychlostní doprava, může ušetřit až 880 tun paliv, a to ročně. A samozřejmě tyto vozy se mohou pohybovat v několika sekundách za sebou. To znamená, i ten potenciál té kapacity, přepravní kapacity těch pasažérů může být třeba mnohem větší, než může splňovat dosavadní železniční systém, který existuje. A tady vidíte vlastně při těch 6 osobách, ale pozor, při rychlosti 500 km za hodinu spotřebuje palivo, když to tak řeknu, tak tady bude spotřeba paliva na 500 km, na 100 km, já nevím, 2-3 litry. Tady při množství pasažérů 14 lidí na 100 km v hodině a na 100 km vzdálenosti, tak tady spotřebuje cirka, nevím, řeknu 0,5
nebo do jednoho litru paliva, jakéhokoliv adekvátního paliva. Samozřejmě pohybujeme se, tady vidíte ten blesk, pohybujeme se na tu elektrickou energii. A já jsem zde dal to porovnání, že pokud my ušetříme 880 tun paliv ročně, tak si vemte, že vlaková souprava velkotonážní má 2,5 tisíce tun. Jedna vlaková souprava. To už my se vlastně do toho vejdeme třikrát. Už třikrát se do toho vejdeme, že tam vidíme ty paliva, které jedou v této soupravě. A to je zhruba 30 vagónů. To je 352 vlakových souprav za rok. Já jsem tam nenapsal to za rok, ale mám to v hlavě, že vlastně ušetření těchto vlakových souprav, tak si vemte, jaké to je ušetření paliv v tom množství, to znamená to palivo, které je v té sklenici nebo v té nádrži, tak by ušetřilo 352 vlakových souprav. No a zde máme i to porovnání dosavadních systémů, které existují. A to zelené, které my tady máme, tak to je vlastně v těch kapitálových nákladech, v energetických nákladech nebo spotřebě v energie, spotřebě životního prostředí, dopravních nehod, vlastně co my dokážeme ušetřit v těchto parametrech. No, zatím jsme letadlo ještě nepřekonali, co se týče nákladů. Ale už se tomu blížíme, protože zatím nejsme certifikovaní v té vysoké rychlosti kolem 500 km za hodinu, tak splňujeme ty parametry, že co do času, dodávky času a vlastně spotřebování těch nákladů, jak je ekonomická a jak je rychlá ta naše doprava. No a tady máme to porovnání, co se týče na jeden kilometr nákladů, tak tady máme tři porovnání s dosavadním transportem. Ale monorail existuje, magnetická levitační existuje, Hyperloop, s tím už bych trochu tak nějak polemizoval. No ale zde vzadu máte ty náklady na jeden kilometr. Takže když si vemete ty náklady, že naše se pohybují v tom rozmezí 3 až 8 milionů dolarů, s porovnáním na existující monorail a magnetickou levitační a Hyperloop, tak věřili byste, už tomu věříte, že tam je ten obrovský potenciál a obrovská perspektiva do toho budoucna tu naší dopravu opravdu postavit kdekoliv na světě. No a jednou z dalších, řeknu, potenciálů, to, co náš hlavní konstruktér má, pan Junický, tak je ultra rychlá trať, která by se dala umístit do podmořskou hladinu. Využíváme ty nejlepší technologie, které vůbec existují na celém světě. Jedna z takových technologií je švédská firma, která dodává pro naší evropskou společnost, dodává tyto technologie právě na zpracování 3D produkce a zároveň i při té výrobě, kdy se tyto naše dopravní systémy musí nějak stvárnit, musí se nějak vizualizovat a aby to bylo vlastně v tom živém prostředí vlastně implementováno, tak existují už úžasné technologie, které dokáží tuto technologii na těch počítačových
systémech vlastně stvárnit. Aby si to vlastně ty konstruktéři dokázali představit, že wow, ano, takhle to bude vypadat. Takhle to bude, ta technika bude ukázaná světu. No a velmi rád bych vám vlastně představil autora a duše celé té naší technologie, tak je Anatolij Eduardovič Junický. Já jsem se vlastně rozhodoval na takových třech, čtyřech aspektech, kde nic nebylo, nic neexistovalo. Byla zde iluze, mýtus, myšlenka. A já jsem si přečetl vlastně vzdělání pana Junického, co za tímto člověkem stojí. To, že má za sebou dva granty z Organizace spojených národů, že je autorem patentů a vynálezů, více než 150 je za ním, 200 vědeckých prací, které jsou zpublikovány, 20 monografií, no a samozřejmě je i ředitelem představenstva naší společnosti. Tak to byl jeden z důsledků nebo jeden z aspektů, na které mě přesvědčili o tom, že za tímto pánem by se vyplatilo stát. Tady je první zkouška v roce 2001 v Ozeře, kousek od Moskvy. Z toho vypadlo pár patentů. A tady vidíte ty nákresy vlastně několik generací dopravních systémů, než se dostali do té skutkové podstaty, do té reality. No a jednou z dalších rozhodujících rozhodnutí, které jsem já jsem tak nějak i dal, tak to jsou patenty a vynálezy. 83 světových patentů, které byly teď v rozmezí v krátkém časovém horizontu vlastně byly uznány, tak to jsou ty puclíky na to rozhodnutí, že tento systém a tento projekt má smysl, má potenciál. No, jedna z dalších novinek je, že naše strunová doprava se stala členem Moskevské obchodní a průmyslové komory Ruské federace. Takže to je certifikát. Přeskočil bych hned tady na tuto stranu, co je vlastně významem členství v této komoře. Jestli si můžete udělat jestli si to můžete vyfotit nebo udělat print screen, ale vemte si, že tato společnost v současné době sdružuje 3800 společností z různých segmentů a vlastně ekonomiky, transportů. No a tento vlastně certifikát je jednou z dalších dveří, která se nám otvírá vlastně vůči veřejnosti, vůči světu, tak, aby jsme byli důvěryhodní. 18 celosvětových, ale to jsou opravdu, řeknu, celosvětové výstavy od Singapuru až po Berlín. A to je vlastně to, co já vám tady ukazuju, ten Innotrans. Tady je taková ta pomyslná tečka na té čáře, kde se my můžeme veřejnosti představit. A to ještě tady není napsáno nebo není zmíněno, co jsou ty vlastně ty malé výstavy, kde se také ukazujeme, prezentujeme. A to by jich tady byla ještě vyjmenována další desítka těchto malých výstav. Naše společnost i dostala certifikát na vysokou úroveň práce, bezpečnosti práce celého managementu, celé vlastně naší společnosti. A další, je to opět jenom, že se nám ty dveře otvírají vůči té veřejnosti.
Produkce a výsledky. Máme vlastní administrativní budovy a technologicko-výrobní budovy, které se nacházejí v Bělorusku, v hlavním městě Minsku. A máme více než 1000 vysoce kvalifikovaných pracovníků s dovolením. A teď si vemte, že třeba Škoda Mladá Boleslav má jenom na ten technický vývoj kolem 1500 zaměstnanců, inženýrů, designérů, které se vlastně jenom zaobírají tím technickým vývojem. A vlastně ta naše Skyway dopravní transport teď v tuto chvíli vlastně ten technický vývoj potřebuje. A hlavní konstruktér se stará o to, o tu implementaci teď v dnešní době ve Spojených arabských emirátech. Tady vidíte tu výrobně technologickou budovu. A to je naším majetkem. No a teď zde vidíte vlastně i to, že my máme ten demonstračně prodejní polygon, kde se vystřídalo už přes několik zahraničních delegací. A jedna z těch delegací byly i naši tři poslanci z českého parlamentu, kteří se zúčastnili v minulém roce té prezentace v listopadu, 14. listopadu, kde jim byla představená vlastně v tomto ekotechnoparku tato naše kolejová doprava. A leč si možná myslíte, že tento obrázek je nějakou skicou nebo vizualizací, tak jsou to jenom, řeknu, originál obrázky, které jsem poskládal dohromady a dal jsem vlastně do té reality celý náš ekotechnopark, kde se vlastně píše ten další příběh té naší dopravy. A jenom to, že jak jsem na začátku jsem se vlastně zmínil toho, že máme další tři traťové systémy, tak tady začnu odzadu nebo od vrchu, tady je ten nákladní systém, ten Unitrans, kde se prohání ten Unitrack. Pak je tady ta pružná doprava, to je těch 800 metrů, kde jsou tady jeden stožár a tady druhý stožár, to znamená tady mezi těmi stožáry je 400 metrů bez podpěry a stožáry jsou 14 metrů vysoké. Pak je tady polopružná trať, to už je třetí, kterou vám teď jmenuju. Pak je tady super lehká trať, to je ten Univind, který nám byl prezentován na Ecofestu v srpnu 17. dne. Tak to je čtvrtý traťový systém. Zde máme ten pevný estakádový systém, kde se mohou pohybovat ty naše vozy jak nahoře, tak i dole. A tady je další, což je šestý traťový systém a ten je teď speciálně se realizuje na kontejnerovou dopravu. A tento systém se i paralelně buduje ve Spojených arabských emirátech. A šup, a už jsme tady právě v těch Spojených emirátech. A teď si vemte, že náš park už je hotový, vystavěný. Za 4 roky je hotovo. Samozřejmě hotovo, je vystavěný. Ale tam se ještě nekončí. Tam se budou realizovat upgradey nebo takzvané facelifty té naší dopravy. Další testy, další zkoušky se tam budou provádět. No a tady v inovativním centru v Šarže, tak tady vidíte, tady se staví teď v tuto chvíli ta nejhlavnější trať, možná nejzajímavější a nejlukrativnější, a to je ten pružný traťový systém, který je tady před touto budovou, tady, jak vám tak nějak kreslím tou šipkou. A tady, jak vidíte, tak hned se teď v tuto chvíli, už teď v tuto chvíli se staví tento pevný příhrazový estakádový
systém, kde bude představena ta kontejnerová doprava. A jinak tady vpravo dole vidíte nákladní vůz, který právě přepravuje tento náš klimatický unikár, který už v dnešní době se prohání na této kolejnicové pružné dopravě právě šarže. A tady máte ty skutečné obrázky z našeho inovativního centra, kde už právě probíhaly ty první testy. Tady už je vidět, že i budova nemá to lešení kolem postavené a že už je i ten plášť nějak designově upravený. Tady to vidíte i vlevo dole. No a tady vidíte ty oblouky, které se právě staví na tu kontejnerovou dopravu. Jinak tady vidíte hlavního konstruktora Anatolie Junického. Vedle má asistenta, který mu dělá překlad do toho arabského jazyka, tak je stále s ním. Uprostřed je manželka pana Junického, Nadežda Kosareva. Tady toho pána v tuto chvíli neznám, ale úplně vlevo je ředitelka nebo šéfka adresných projektů. V tuto chvíli neznám jméno. Tak jedeme dál. Tady vidíme při určitém sezení vládce Emirátů Muhammada Al-Kwasimi, který vlastně nám dal to první, odstartoval tu první fázi zkoušek a testů toho klimatického unikáru na té trati 400 metrů v tom inovativním parku. No a tady bych vám chtěl také říci o tom, že toto je ředitel inovativního centra právě v Šarže, výkonný ředitel, který představil právě ty inovativní technologie, které budou stát v tom inovativním parku. No a tady ta zkratka TED, což je, tady je to pojmenováno Technologies Entertainment Design. Je to soukromá nezisková nadace, která specializuje a popularizuje nové nápady v oblastech vědy, technologie, umění, designu, politiky, kultury, podnikání i zábavy. A tento TED i vlastně využívá pro tu popularizaci. Třeba byl použit pro Billa Clintona nebo pro zakladatele Wikipedie. A to jsou vlastně všechno aspekty k tomu, jak se dostat právě na tu veřejnost, jak se máme prezentovat. No a tady máme už korunního prince, který nám vlastně minulý rok v únoru představil právě tento unikár, který je ale pro klimatické země v Evropě, není to pro arabské státy. A tady vidíte, že na okraji vlastně Dubaje je ten systém už v dnešní době se realizuje nebo hledá se projektová a realizační společnost, která bude zajišťovat tu výstavbu toho našeho systému, ale tady si to pojmenovali po svém jako SkyPod. Na dalším snímku je i ten korunní princ se svým otcem Maktumem. Takže a tady vidíte, že to byl vládní summit v únoru 2019, kde se sjelo 80 států a kde bylo více, jak tuším, že asi 180 vládních představitelů, kde jim byla tato doprava představena. No a další takovou
řeknu zprávou nebo novou zprávou, že ve Skyway inovativním centru v Šarže právě byl otevřený nultý kilometr pro komunikační síť Transnet. Tady vzadu vidíte vlastně i ten ekologický dům, který v Šarže bude stát, někde tam na kraji toho našeho parku. A tady už vidíte ten oblouk, který se staví právě na tu kontejnerovou dopravu. 32 mezinárodních delegací navštívilo právě ten náš ekotechnopark, který jste viděli, a prezentoval jsem vám tady na tom slajdu, kde je těch 6 traťových systémů, ekologický dům a další budovy a systémy, které jsou součástí vlastně toho našeho projektu. A věřte mi, že právě to, jak jsem se teď tady zmínil, že v tom ekologickém, ekotechnickém parku v Minsku bylo během těch 14 etap bylo vystavěno mnohem, mnohem více, než bylo naplánováno do těch 15 etap, do těch 15 fází, že bylo mnohem, mnohem víc uděláno a vystavěno a ukázáno i veřejnosti, co je vlastně naše firma nebo naše společnost Skyway, tak co vlastně dokázala za ty 4 roky vystavět v té startupové fázi. A my teď ještě máme tu možnost vstoupit do té uzavřené společnosti a získat nějaké spolupodílnictví na této dopravě, která je, řeknu, jenom takovým tím malým zlomkem té dopravy, než to, co vlastně bude ještě dál v budoucnu představeno panem Junickým, právě než se spustí tyto dopravní uzle, tyto dopravní systémy nadúrovňové a ukáží se světu, a první vlastně to bude ten inovativní park v té Šarže a samozřejmě těch 15 kilometrů v Dubaji s 21 stanicemi. To znamená, prosím vás, dnes je projekt ve 14. etapě. Je 15 etap. To znamená, jsou 2 etapy s šancí, s možností se do toho našeho projektu propojit. Pak se uzavře vstup do kmenové společnosti, která emitovala ty podíly, které se mohou ještě teď v tuto chvíli dostat mezi veřejnost. No a dalším aspektem bylo to, že já jsem se vlastně rozhodl i na tom plánu. Pan Junický měl plán, ten byl vystaven v roce 2014. V roce 2015 vlastně byl prvně spuštěn takzvaný ten nultý kilometr na tom polygonu v Marině Gorce, 60 kilometrů od Minsku, kde nic nebylo. Byla pouze jenom zelená louka, bývalý tankodrom, kontaminovaná lomka od těchto vojenských gigantů. A Škodovka má takový farplane, nebo takový výrobní plán, který začíná na 49. měsíci, tady začíná 49. měsíc, a jde to až do toho prvního měsíce, kdy vypadne ten z té montážní linky, vypadne ten vůz, nebo sjede, ne vypadne, sjede ten vůz z montážní linky přímo už pro zákazníka. To znamená, někde tady už se monitoruje to, že si nějaký zákazník objednal vůz v určité výbavě, s určitým motorem, s určitou barvou, tak tady vypadává ten vůz, sjíždí ten vůz z té montážní linky. A pan Junický má prostě 15 etap a mezi nima
taky má tyto trojúhelníky, kde se musí udělat ty dílčí, ty malinký, ty mravenčí úkoly se musí udělat tak, aby to auto opravdu sjelo pro toho zákazníka. No a my jsme pro toho vládce Dubaje jsme udělali ten unicar tak, aby ho viděl, aby si do něj sedl, aby se s ním svezl. No a to je už, a to my teprve budujeme. My, dá se říct, taky budeme mít zřejmě možná takovýhle plán, kde budou ty dílčí úkoly, aby jsme právě měli tyto možnosti dál a dál. Tak no, co nám i společnost nabízí? Každý může investovat. Kdo získá rodný list, tak může investovat. Nejmenší jednorázová splátka je $50. To je cca asi 1200 korun, 1200 korun. Může se ale nastavit i desetiměsíční plán. Tam to může být i poloviční částka, to znamená 600 korun. A vemte si, že už je nás na světě, je už nás více jak milion, více jak milion investorů. A jsme ve 200 zemích světa. Jak jsem se na začátku zmínil, mám dalšího pána, který zjistil ten potenciál, doktora medicíny, který uviděl, že já u toho už rok jsem, když jsem mu to před rokem říkal, tak si asi říkal, tak asi něco na tom bude. A není jenom na té základní částce. No a nebyl na tom začátku, nemůžeme se vrátit na ten začátek, to nejde, neexistuje, ani v kvantové fyzice se nejde dostat na začátek, no ale můžu změnit ten konec. Mohu změnit ten konec. Takže a měli jsme už zde nějaké aspekty, jsme zde tady měli. Naše společnost nám dává podíly. Z těch podílů vzniknou akcie. Protože ještě nejsme veřejně obchodovatelní. A z těch akcí nebo z těch podílů, než to budou ty akcie, mohou vzniknout nějaké dividendy. No ale společnost se ve smlouvě, v konvertibilní smlouvě zaručuje, garantuje vlastně ty výplaty těch dividend. To znamená přesně tolik, kolik budeme mít, tak tolik budeme získávat na tom zisku, budeme profitovat. Už v roce 2018 slíbil pan Junický těm investorům, který ho opravdu podpořili na tom začátku v roce 2014, že nějaké zhodnocení dostanou, tak prvních 5 000 investorů dostalo desetinásobek zhodnocení za určitých podmínek, které samozřejmě společnost vydala. Jednoznačně tady akcie nebo jak se to bude nazývat v budoucnu, netuším, jsou dědičné, samozřejmě přecházejí dál a dál a dál na potomky. Ano, jakmile budou veřejně obchodovatelné tyto akcie, tak může dojít k prodeji akcií, ale tam se můžou stát opravdu několikanásobně výhodnými, než to v dnešní době můžete mít, můžete získat. Dneska jsem se panu docentovi zmínil o tom, že to vlastně ty podíly jsou za zlomek, za, já nevím, za promily, co může vlastně mít. A my získáváme slevu, několikanásobnou slevu na těchto podílech v dnešní době.
Forma legalizace je v tom, že vlastně my dáváme, my investoři, my akcionáři dáváme půjčku společnosti a ta nám, my dáváme takzvaný hotovostní úvěr společnosti a společnost nám je bude v této technologii zhodnocovat. To znamená, tady je to je opačně. Než byste dali, uložili peníze do banky. Ale tam je to o procentech a roční zhodnocení o procentech. Tady je to o násobcích toho zhodnocení, to, co nám vlastně společnost dokáže dát v těch nejbližších, opravdu v těch nejbližších letech v tom zhodnocení. Jak jsem se jí zmínil, máme tady ten nultý kilometr, kde byl prezentován v té šarže. Zmínil bych se i o Brianu Tracym. Brian Tracy skoro 50 let hlásá o investičních a finančních možnostech. Náš ředitel, pan Kudryashev, vlastně měl s ním asi 10-minutový rozhovor na určitém sympóziu Mezinárodního investičního fóra, kde vlastně se mluví o finančních možnostech, o investicích. No, tady se pan Kudryashev zmiňuje o tom, že máme 11 certifikovaných prostředků, máme 6 traťových systémů. A pan Brian Tracy říká, že pokud máme takový traťový systém, který splňuje nízké kapitálové náklady, je obrovsky ekologický a je velmi bezpečný, tak tento náš systém má velkou perspektivu se dostat do celosvětového trhu. Jakou víc si můžeme psát podporu nebo medializaci od takových zvučných jmen, jako je Brian Tracy? Pan Junický se zmínil o tom, že naše, řeknu, výška hodnoty může přesahovat nebo se bude porovnávat mezi třemi společnostmi, jako je Amazon, Microsoft a Google. A asi z té vaší strany tady to není moc vidět, ale tady se to pohybuje v 900 miliardách dolarů, že tyto společnosti vlastně mají tuto hodnotu. A teď si vemte, že naše mateřská společnost byla ohodnocena třemi nezávislými společnostmi, byla ohodnocena na 400 miliard dolarů. A Microsoft má tady hodnotu 900 miliard dolarů. A teď si vemte, že to je začátek. To je jenom na ten začátek, kde my jsme byli ohodnoceni. To znamená, ta naše hodnota těch 400 miliard dolarů bude stále a stále, to aktivum té společnosti bude stále stoupat a stoupat a stoupat. A já věřím tomu, že se opravdu pohybujeme v trilionovém obchodu. A co je největší biznis na světě? No přece doprava. V květnu 2016 já jsem byl pouze schopen toho, že jsem podpořil myšlenku Anatolie Eduardoviče Junického. Mýtus, iluzi, nic nebylo, nic nestálo. Ale přesto jsem měl nějaké indicie, že jsem tento projekt sám podpořil, řeknu, pro mě hodně významnou částkou. Žádná jiná nebyla. A byl to vlastně částka na nákup ojetého vozu.
Tak asi dovedete představit samozřejmě třeba, jak vysoká ta částka byla. No a pan Junický vlastně v průběhu těchto 4 let, kdy on prochází tím, tou výstavbou, tou realizací v tom ekotechnoparku a zároveň i teď v těch Spojených Emirátech, kde vlastně za ním stojí ta víra, síla, trpělivost. A jde vlastně jenom směrem k tomu úspěchu, kde hrstka lidí z celosvětové globalizace, jenom hrstka lidí za ním stojí, která ho podporuje. A tento člověk, řeknu, opravdu je tou duší a charismatickým člověkem, který se nebojí v tom dnešním prostoru, v tom finančním trhu, ekonomickém trhu, dopravním trhu, jde tu svoji myšlenku a tu svoji dopravu protlačit vlastně na veřejnost. Tady vidíte i jeho citát. A myslím si, že mluví za své. Tady je naše skupina, která přijela právě 17.8. v minulém roce na Ecofest. A věřte mi, že jsme zažili spoustu nádherných zážitků a prožitků a děláme takovou obrovskou Skywayovou rodinu, která podporuje jedinečný a unikátní projekt globálního rozsahu. Jsme prostě jenom jednou alternativou v tomto světě, která může ukázat té veřejnosti, že existuje jenom jedna z dalších doprav, která je ale, ještě jednou se zmíním, ekologická, méně nákladná, ale obrovsky bezpečná vůči té civilizaci, vůči té veřejnosti. No a chtěli byste se dozvědět více o společnosti? No tak na dalším slajdu, a tady ty obrázky jsou z toho reálného našeho ekotechnoparku, kde, jak vidíte, že na té ocelové kolejnici, strunové kolejnicové dopravě jedou 2 unikáry za sebou. A věřte mi, že tam jedou velmi, velmi nízkou rychlostí. A tady je ten Univind, který jede na té kulaté kolejnici. Tady má vlastně ten energetický systém, s kterým se dokáže na této trati pohybovat a může dosáhnout i toho výškového, teď nevím, jak to pojmenovat, procentuální sjízdnosti nebo výšky, tak může, myslím si, že až ve 30 stupních a stále jdeme jako výš a výš, aby jsme mohli třeba i kolmějc stoupat. A já věřím tomu, že to náš generální konstruktér dokáže a představí tuto dopravu, která bude velmi platná, velmi účinná a velmi rychlá v těch vysokohorských oblastech bude použitelná. No, takže teď, v tuto chvíli, pokud máte QR kód, pokud ho máte na vašich mobilních telefonech, tak si ho oskenujte, ten QR kód, a tento QR kód vás provede tou virtuální skutečnou realitou na našem ekotechnoparku v Marině Gorce, který je 60 kilometrů od hlavního města Minsk. No a teď bych volně tedy přešel do finanční části. Věřte mi, že bude tak nějak velmi krátká. A tady je ta investiční příležitost.
Máme tady prémiové investiční balíčky, které jsou za tuto českou korunu, nebo za tyto české koruny. Tady je nejnižší splátka, která je jednorázová. Ale vy tím získáte vlastně jeden a čtvrt milionů podílů, ale vemte si, že tyto podíly jsou v nominální hodnotě 1 dolar. Takže vy za půl milionu, něco přes půl milionu českých korun, získáte 1 a čtvrt milionů dolarů. Ve chvíli, kdy to dojde na ten veřejně obchodovatelný trh. Tak to jsou investiční balíky bez splátek. Pak zde máme investiční nabídky na splátky. Ty si můžete rozdělit na 10 měsíců a zde máte tu několikanásobnou slevu oproti tomu, než to bude ta nominální hodnota na veřejném trhu. To znamená, že vy si těch 115 000 korun můžete rozdělit na 10 měsíců. To znamená děleno 10, tak je to 11 000 korun měsíčně po dobu 10 měsíců, ale získáte 190 000 podílů, což je versus nominální hodnota 1 dolar. A 190 tisíc dolarů, když si to takhle teď vemu tady hodně rychle podle kalkulačky a dám tam 190 tisíc podílů krát 23 kurz, v dnešní době, plus minus, asi tak, tak si vemte, že 115 000 korun dáte teď a za nominální hodnotu získáte něco přes 4 miliony korun. Prosím vás, vyplatí se počkat, řeknu, třeba jako na stavební spoření 5 nebo 6 let, vyplatí se na to počkat, když teď dáte ještě si to dáte na tu libovolnou splátku, jestli zvolíte 11 000 korun, nebo 23 000 korun, nebo 6 000 korun, představit, vyčkat na to těch 5-6 let a mít ty 4 miliony korun za tu nominální hodnotu. No, za mě to je mé doporučení. Zvážit tuto investici za zlomek, vlastně 38 násobný zlomek toho, než to, co můžete získat za 4, 5, 6 let. Pak zde máme, řeknu, opět investiční nabídku na splátky. Ta je opravdu, řeknu, opravdu pro ty maminky na mateřské, nebo pro ty zaměstnance u pokladen, u těch supermarketů. Vemte si, že tady to je částka, kterou může dát navíc, může dát z jednoho platu 5-6 tisíc korun, ale může si to rozdělit na 9 měsíců. To znamená, že tady může dát 600 korun měsíčně po dobu 9 měsíců a získá 6 tisíc dolarů. To znamená, ze 6 tisíc korun získá 130 tisíc korun. Tady ty modrý číslíčka, tak to jsou ty násobky. To je ta sleva. To je sleva oproti nominální hodnotě. 24 násobek, 27 násobek, 34 násobek od toho, co můžete mít za 3, 4, 5 let. Ale já věřím tomu, že tam bude mnohem větší zhodnocení. To je jenom nominální hodnota. Pozapomněli jsme i právě na ty nejmenší, na ty miminka.
To znamená, máme tady program pro děti a pro studenty, ale neznamená to, že dítě si může pořídit studenta nebo student si může pořídit to dítě. Tady to jenom záleží na té výšce toho, kdo snese tu výšku toho vkladu. A tady to dítě, v podstatě tady ta investice pro dítě, tak si vemte, že je a může si to vlastně i rozdělit opět na těch 9 měsíců tuto částku, řeknu 14 tisícovou, a může si ji rozdělit na 1400 korun měsíčně po dobu 9 měsíců. Ale získá tyto dolary a teď si vemte, že toto je v tom přepočtu za kurz. Nominální hodnota 1 dolaru. Tak dáte 14 tisíc korun a za 5 let budete mít 500 000. To je právě ta technologie. To je to, že to dáváte do toho, vy se stáváte, vy máte v ruce majetek. Majetek, hmotný majetek, držíte v ruce. Máte kolejovou strunu v ruce, držíte, obejmete ten dům, ten sloup obejmete. A to je váš majetek. To je ta hrstka těch lidí, těch přes 1 000 000 investorů, který dokázali uvěřit této myšlence. A já věřím tomu, že už teď za poslední 2 roky je to uvěřitelný, uchopitelný, že můžete do této technologie investovat. Vždyť jsem vám to na začátku ukázal. To je skutečná prezentace, kterou my jdeme mezi lidi. A tady je ještě rozmělněný investiční příležitost, investiční nabídka pod názvem Inotrans. Proto je ten název Inotrans, protože to pro nás byla ta první veřejná, úžasná přehlídka této technologie. A tady ten Inotrans má velmi, řeknu, velmi speciální nabídku. Ta je nutná konzultovat s každým člověkem, který tento balíček nabídne novému klientovi. Opravdu je to velmi nutné konzultovat. Má speciální nabídku. Netuším, jestli tady to je tak jako vidět, ale první, tento balíček se vlastně chová jako samostatné podíly. Ale při nákupu jednoho balíčku máte slevu 33 násobek. Při nákupu v zápětí do měsíce máte slevu 38 násobek. A hned v zápětí další měsíc při tomto nákupu tak máte slevu 47 násobek od nominální hodnoty. Ale potom každý další vklad je vlastně stále rovný té poslední třetí splátce. To znamená, dostáváte stále 47 násobek. My jsme to tady dali dohromady, jako kdybyste dali, v podstatě si nakoupili během 5 měsíců tento balíček Inotrans, tak získáte 212 tisíc podílů. No a versus v nominální hodnotě skoro 5 000 000 korun. Podle aktuálního kurzu. Vyplatí se počkat 3, 4, 5, 6 let za vkladu 115 tisíc korun mít skoro 5 000 000 korun? Ale tak to je. Facebook za 2 roky z nominální hodnoty 1 dolaru vystoupal na 52 dolarů za akcii. Teď vám to tady spočítám, propočítám. To znamená, kdyby bylo
212 tisíc krát 52 a krát 23. Věřím, že to počítám dobře. Tak ze 100 tisícového vkladu za 2 roky při tomto počtu podílů byste měli v odhadu, a teď říkám prostě ten odhad, 253 milionů korun. Tímto bych vám poděkoval, že jste vydrželi tu hodinu a půl tady na tomto webináři. Teď je to v tuto chvíli online webinář. Pokud máte otázku, tak samozřejmě dole můžete napsat. Já vám ji prostřednictvím tady online mohu zodpovědět. Tak můžete mi vznést tu otázku. A tady to je poslední slide na investiční nabídku, kde vidíte, že ta jednorázová investice je už v dnešní době od 50 dolarů, což je 1200, zhruba asi 1200 korun, a získáte tím 900 podílů, množství 900 podílů, což je 18-násobná sleva oproti té nominální hodnotě, než se to tam dostane do toho 1 dolaru. Takže touto cestou já bych vám chtěl poděkovat teď v tuto chvíli za sledování mého online webináře pro Českou republiku. Já budu rád, když tento webinář bude vidět čím dál tím více lidí. Samozřejmě posílejte ho dál, duplikujte ho dál. Věřte mi, že se i vám vlastně zduplikuje ta vaše energie posílání našich společných webinářů, které tady v České republice máme, a jsme tady, dá se říct, jediný dva v České republice, jediný dva v České republice, které ty webináře tady pro vás děláme, pro vás stávající klienty, pro investory, pro akcionáře naší společnosti Skyward Community. Ještě jsme tady v tom háčku s Milanem Trčkou, který je kurátorem tady pro Českou republiku. Takže tady ty webináře děláme. Posílejte je dál. Zítra by se měl objevit, pokud máte zatrhnuté vlastně posílání hlášení, že jsou webináře po celém světě a jsou určené lidi, který mají ten certifikát, tu licenci na to vysílání o naší společnosti, tak posílejte to, rozesílejte to dál. Pošlete to těm ještě, řeknu, čekajícím klientům, kteří potřebují nějakou, oni něco jenom očekávají, že tam potřebují mít nějakou tu berličku k tomu, aby se mohli rozhodnout k tomu, že tato strunová kolejová doprava má svoji budoucnost. Je to nová generace, prostě je to o tom se dostat jenom mezi lidi. Ale pokud se dostanou do této dopravy, do 15. etapy, tak jsou součástí veškerých projektů, která tato společnost uvede do provozu, uvede na veřejnost. A to není jenom tato doprava. To jsou ještě další a další projekty a produkty, které pro nás, akcionáře, investory, pan Junický má připravené, a má to samozřejmě připravené i pro tu širokou, opravdu širokou veřejnost. Takže dovolte mi, abych ukončil tento online webinář poděkováním za vaši účast a přeji vám pro tento večer krásný večer, zbytkový večer, a
Přeji vám v dalších dnech mnoho úspěchů a radosti ve vaší práci, ve vašem zaměstnání. A podporujte nás duplikací, rozesíláním těchto našich webinářů. Mějte se, přeju vám krásný večer a vypínám nahrávání.